My rozmlátili všechny džbánky. Tady seš. Jindro, co tady děláš? Poslal mě Žižka. Mohli bychom si někde promluvit? Myslím o samotě. Pane bože, vy jste zase vymysleli nějaký plán, že jo? Pojď. Vím o místě, kde nám dají všichni pokoj. Kde to je? Na nic se neptej a radši se začni svlíkat. Chceš si promluvit tady? Říkal jsi, že chceš soukromí, ne? Když nás tu někdo uvidí, bude si myslet, že jsi jen další zákazník. A uvolni se trochu. Seš stuhlej, jak kdybych tě měla pálit železem. Uvolnit? Když mě zrovna celýho meješ? V takový chvíli spíš tuhnu. Ty jsi ale čuně. To ti ještě žádná ženská nedrhla záda, nebo co? To jo, ale s tebou je to prostě jiný. Je mi to trochu nepříjemný. Po tom všem, co jsme spolu prožili. Ale prosím tě, přede mnou se přece nemusíš stydět. Ani za to, co v té kádi mám pocit vidím. No, ta voda je dost studená. To víš, že jo. Tak radši rychle k tomu, proč seš tady, než se v té vodě zcvekneš úplně. Říkal jsi, že tě poslal Žižka. Přesně. Jde o to Bergovovo dělo a Pražany, co ho mají na starost. Slyšel jsem, že prej ho mají převážet na Sedlec. Jo, no to mají. A co s tím? Chceme ho cestu ukrást. To jste se všichni zbláznili? Víte, jak nebezpečný to je? Já vím. Proto mě sem Žižka poslal. Mám se dostat mezi Pražany a dohlídnout, aby to šlo hladce. No a co potřebuješ ode mě? Informace. Kdy mají vlastně Pražani výjist to dělo na Sedlec? To je přece to, co máš zjistit ty, nebo ne? Ale vypadá to, že se tady nějak zdrželi. Občas je slyším, jak se vztekají, že už měli být dávno pryč. Kde je to dělo teď? V horní části tábora, kde mají stany všichni místní hejtmani. Obehnali úplně celý kopec palisádou. A stráž u brány tam jen tak nikoho nepustí. A co víc, říkají, že je tam nahoře celý sklad střelného prachu. A ty myslíš, že je v tom skladu? Jinde být nemůže. Tady dole jsem ho neviděla a nahoru mě nikdo nepustí. Kdo tomu tady vlastně velí? To je celkem složitá otázka, ale jednoduše řečeno, jsou tady 3 hlavní hejtmani. Ti vedou celý tábor. Zikmund je se svýma patolízalama zalezlej na Sedleci a o záležitosti tady se moc nestará. Kumány vede nějaký Čertan. Chod tábora má na starosti Grozach z Borumlaka a pak jsou tu Pražani, který vede Dietrich Katz. Nenapadá tě, jak bych se mohl dostat mezi Pražany? Nejlepší by bylo nechat se naverbovat. Lidí není nikdy dost. Ale nebude to tak jednoduchý, jak se zdá. Nejlepší by bylo, kdybys šel rovnou za velitelem. Ten se jmenuje Dietrich Katz. Jenže nahoru za ním tě nepustí. Ale dole poblíž střelnice najdeš chlapa, který mu říkají Vrána. To je pražský desátník. Poznáš ho podle velkýho černýho kníru. Je to Katzova pravá ruka. Tak bych zkusila štěstí u něj. A až se mezi ně dostanu, co dál? Zjistíš tam, kdy mají vyjet na Sedlec. A hlavně zjistí, proč jsou ještě tady. Až s nima všechno vyřešíš a budete se chystat vyjet s dělem z tábora, dám vědět ostatním na Čertovce a pustíme se do toho. Zní to dost nebezpečně. Nějak se prořeknu, nebo mě někdo pozná a všechno je v háji. Hodila by se mi pusa pro štěstí. Jestli nic neskazíš, dostaneš jich třeba 1000. Ale napřed práce, potom zábava. Zajímá tě ještě něco, než se do toho pustíme? Jak to tady chodí? Mám se bát? To snad ne, ale klid tady rozhodně není. Však víš, jak to je. Tady kumáni, tam pražská hotovost, vedle párek šlechticů, o kousek dál banda žoldáků, co si přišli namastit kapsu. Všechno horká krev a navzájem se nesnášej. Ale mimo to,
Je to pohoda. Měl bych si na něco dávat pozor? Na svou hubu hlavně. Víš, jaký seš. Jestli něco prozradíš, tak je s tebou ámen. Prostě se snaž chovat normálně. Hodně se tu pije, jezdí na koni a střílí z luku. Občas se všichni poperou jak koně, ale zatím to tu hejtmani drží pevně v rukou. I když Co i když? mezi vojákama se proslýchá, že je tu nějaký cizí špech. Nejdřív jsem si myslela, že mluví o mně. Ale nevypadá to tak. Buď opatrnej. Víc vědět nepotřebuji. Tak vylez z té vody. Už jsi tam dost dlouho. I když uznávám, že si celkem prokouknul. Možná bych tě měla mejt častějc. Pokud to bude pořád zadarmo, No, vlastně bys mi to mohl nějak oplatit. Ale to může počkat. Nejdřív se běž přihlásit do služby, vojáku. říkala jsi, že ode mě potřebuješ pomoct? No, to je pravda. Ale... No, nemluví se mi o tom snadno, víš. Někdo mě sleduje. Nikdy jsem sice nikoho neviděla, ale v jednom kuse mám pocit, že se na mě někdo kouká. A jednou jsem dokonce i něco slyšela. Co jsi slyšela? Nedávno v noci mě probudil nějaký chlapský hlas. Jako by stál poblíž a něco si šeptal. Myslíš, že někdo zjistil, co jsi zač? Podle toho mumlání tady jde spíš o něco úplně jiného. Ale nikdy nevíš, čeho si může takový šmírák všimnout. Byla bych mnohem klidnější, kdyby se ho nějak zbavil. Stalo se ti ještě něco divného? Ne, snad jenom ztratila jsem botu. Botu? Jen jednu. No to je na tom právě to divný. Kdyby zmizeli obě, řeknu, někdo je prostě ukrad. Ale jedna, na co by někomu byla moje bota? Pár věcí mě napadá. Ale fuj. Nerozuměla jsi, co ten chlap říkal? Ne, ani slovo. Neznělo to moc česky. A jak to teda znělo? Polsky? Německy? Uhersky. Tu jejich Hegešvároš Hatmatilku si nespleteš. Nejspíš to byl nějaký kumán. Kdyže se to všechno stalo? Asi 2 dny zpátky. Bylo dost pozdě v noci. Od té doby radši nespím. No, snad to nebude nic vážného. Ale měli bychom ho najít a něco s tím udělat. Co máš v plánu? Mohl bych se tady někde schovat a počkat si, jestli přijde. To není špatný nápad. Aspoň se budu moct zase v klidu vyspat. Budu. Že jo? Budeš? Dobrá, věřím ti. Ale nesmíš ho vyplašit. Když uteče, tak z něj žádný doznání nedostaneš. A až ho najdeš, co pak? Mohl bych mu vysvětlit, že ženská jako ty není pro něj. To by šlo? Když mu to řekneš důrazně? Dobře. Uvidím, co se dá dělat. Děkuju ti. Ale už běž. Oba máme práci. Biztos van valakid, ugye? Annyi baj legyen. Szívesen megvívok vele a szív. To seš ty. Ten kumán, co pořád otravuje tu černovlasou lazebnici. Necháš ji na pokoji, jasný? Mi van? Nem értem. Co to meleš? Ty mi nerozumíš ani slovo, že jo? Lázně. Das Bad. Meješ se.
Lazebnice. Ženská. Ty čumíš, to ne. Nein. Igen? Igen. Aha. A fürdőslány. Miért ne? Minek ütött bele az orrod? Igen, szeretem. Proč to vůbec děláš? Ty, ženská. Warum kuken? To fujvároš. Keine Liebe. Én szerelmes. Ő hajadon. Nicht Mann. Én erős, ő szép. So schön. Já vím, že ona schön. Ale není k mání. Zadaná, chápeš? Já a ona. Ich und sie. Láska. Große Liebespíchoš. Mi? Szerelem? Du? Szerelmes vagy bele. Ezt nem tudtam. Nicht wissen, bocsánat, promiň. Békén hagyom. No vidíš, jak snadno jsme se domluvili. Ta patří Kateřině. Našel jsem toho kumána, co tě sledoval. Jmenuje se Čakan a myslím, že teď už ti dá pokoj. Chvála bohu. Jak jsi to s ním vyřešil? Prostě jsem mu vysvětlil, že ženská jako ty se s ním nebude zahazovat. On ti rozuměl? To ses naučil kumánsky, nebo si mu to vysvětlil ručně? A co moje boty? Nemusíš se bát. Našel jsem ji a nic jí není. A co by jí tak mělo být? Nebo víš ty co, nechci to vědět. A Jindro? No, Děkuju ti. Máš to u mě. Jsi fajn chlap.